textilní vložka filtru pro sterilizaci elektrickým proudem. Filtr můžeme využít pro osobní ochranu dýchacích cest, pro systémy klimatizací či ventilací budov a dopravních prostředků. Princip filtru spočívá na filtraci tekutin a plynů díky textilnímu kompozitu, který se vlivem napájecího napětí dokáže ohřát až na 100 stupňů Celsia. Vložený textilní kompozit je složen z uhlíkové textílie a nanotextílie. V neposlední řadě filtr splňuje také požadavky na eliminaci viru COVID-19.